Ahoj děti, probíráme stranu, která je nadepsaná čtyři, prázdná hvězdička a pokračujeme třetím cvičením. Tak, otvírám, vy si přečtete zadání. Přečetli jste. Napiš kolečka a číslo jedna, číslo dvě, nebo také Jedničku, dvojku. Podívám se, jak to budeme dělat. Vidím obrázek, na něm jsou dva míče. Dva míče s názorním pomocí kolika koleček. No samozřejmě dvou. Takže napíšu jedno, druhé. A teďka pokračuji zápisem čísla. Takže dvojka je tady jako vyšitá. Takže dva míče, dvě kolečka, dvojka jeden kočárek, jedno kolečko, jednička, nebo číslo jedna. Nic těžkého, že jo? Tak, prosím, přerušte video, druhou část dodělejte sami a za chvíli si ukážeme nebo porovnáme řešení. No a už to máte. Tak. Jedna panenka nebo miminko, Jedno kolečko a číslo jedna. Dvě krásná modrá auta, dvě kolečka, číslo dvě dvojka. Tak, máme to stejně, já si myslím, že ano, porovnáme. Výborně, tady máme také. Takže zapisujeme pomocí čísel a znázornujeme pomocí koleček.